Dobrý den, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska tady bude video z FIFA 14 modu FIFA World Cup. Ukážu vám tým a bude to finálový zápas online turnaje, takže tým Muslera, napravo Armero, Zapata, Medl, Marcelo, Mascherano, Cuadrado, Oscar, Robinho, Sanchez a Sergio Aguero. Myslím, že se na to můžeme vrhnout, jdeme na to. Budeme vyhledávat soupeře, je to finálový zápas, bude to vypjatý, buď získáme 30 000 mincí, nebo odejdeme jako poražený celé se 7 500. Bude určitě zajímavé, jak to skončí. Tak je další hledání. Domácí a jdeme na to. Tak je to finálový zápas. Už jsem to třikrát vyhrál a hodnocení 90, což určitě není přívětivé. No, takže to je ten nejhorší tým, co... No tak Messi, Klose, Robben, Ronaldo, Neuer, Thiago Silva, no tak. To asi nevyhraju. U dnešního přenosu vás vítá Jaromír Mosák. Tak jdeme na to. Výkop provedli Sergio Aguero s Oscar Sanchez. Sergio Aguero. Musíme zabojovat. Prostě musíme do toho dnešního zápasu dát všechno. Nesmíme dělat takovéhle chyby zbytečné. Výborně. Když je nebudeme dělat, sami se tu vždycky je, ale bacha na to. Robben. Muslera, Cristiano Ronaldo ještě výborně. Zachránil nás tam obránce 11. Nevím, kdo to byl. Sergio Aguero teď má šanci, protože vyslal Oscara. Ten vyslal dole Robinha, ten to asi nestíhne, i když... Tak, aspoň nějaká menší závad před branou se vždycky hodí. Macha na to, nesmíme nechávat, je to finálový zápas, tady se musí hrát na 100%. Fuj. Miroslav Klose už tam byl připraven. To jsem... Ježíš! Teď jsem se zakoukal... No tak teď ještě, že to neuznali jako faul, tyjo. Teď nás docela zatlačili a my si budeme muset z toho... No, to ne. Dobře. Ne, není to dobře. Klose. Robben. No. Dostal se do maximálního výskoku, ale nedokázal. Smíme dělat takové chyby, dobře. Robinho. Doleté Marcelo. Marcelo. Výborně, to by... No, Schweinsteiger je nějaký rychlej, tyho, když má asi 65. Výborně. Alexis Sanchez. Mohl by si ho dát rychlostně, nepovedlo se, nevadí. Nevadí. Nesmíme to zdávat. Je to 90 minut. A ze soubojů jeden na jednoho velice často vychází jako vítěz. Ale. Muslera zatím drží. Drží naše naděje. Klose. Jo, tak já mám zatím štěstí, opravdu. No, já se tam prostě nemůžu dostat, oni mají úplně všechno přehodnocený teď, tak těžký. Tak tady by Sanchez možná mohl. Robinho, pojď. No to není možný prostě, oni jsou ve všem lepší, to je tak těžký. Robben. Dobrý, ale mají samý rohy, co se mi jaký nelíbí. Koze, břevno! Po druhý už jsme se ubránili. Výborně, Sanchez, výborně. A pojď. Cuadrado. Ale to snad není možný. Já jsem šel 3-1. Tohle se musí využívat, hoši. A musí být medl. No, to se snad...
No dobrý, pro mě, já jsem myslel, že už proti mě, a teď si jako říkám, co to má na mě. Quadrado. Ale jde na střed, Oscar. No, narazil se i dole, tam je Robinho! Robinho! To není pan střelec. Nevadí. Zapata. Výborně. A pojď. Sanchez, run. Forest. Ještě to tam vrátíme. Tak teď jsem měl docela tlak já. Docela vyrovnaný zápas. Zatím Marcelo to tam střelí. Oscar. Jo, no, už jsem chtěl říct, je to gol. Tak nevadí. Můžeme dát gol a samozřejmě, ale bude to hodně těžký zápas. To se musí nechat. Finále, Oscar. 1-0. To se počítá ve finále. 30. minuta, 1-0. OK. To je určitě dobrý. Smíme hlavně ho nechávat teď vyrovnat. No, to jsem přesně nechtěl. Odkopnout, dobře. Muslera drží, což určitě je dobrý. Agüero. On je výborný střelec, to se mu musí nechat, ale jak jsou všichni teď vylepšený v tom World Cupu. Dořeknu to až. No, až mi dají gola. A jo, no, Miroslav Koze, to je prostě... To je tak, no, necháte ho a on dá gola. Tak. Dobře. A tohle musíme. To snad není možný. Tyjo. To je opravdu hodně vypjatý zápas. To se musí nechat. Kolik šancí jsem už měl. Tak to je ale... Všichni jsou jako úplně rychlejší, já to prostě nechápu. Tam mám většinu Brazilců, takový technický hráč, nebo i nějaký Sanchez. Oscar! Je to tam 2-1. Výborně. Nádhera. Vyšleme nahoře Quadrada, to je rychlý, takže by si Marcela měl pohodit, přesně tak, měl by si pohodit dalšího. Quadrado napálil zeď. Medl. No, to je prostě proti Klozem, to je těžký, teď musíš medl. Dobře, kdyby to chtělo podržet, ať to zbytečně nestratíme. Centřík, Sanchez! Proč jsi nedával hlavičku? Propracovává se do pozice pro zakončení. Už bude konec prvního poločasu. Nesmím inkasovat, výborně. Vemte mu to. Zapatá, dobře. Já se aspoň hra neseká, to určitě je kladný, odkopnem to. Dobrý vyhráli jsme. Kráčí za stavu 2-1. Musím říct, že první poločas nás, komentátory, diváky, vzbudil doslova nadšení. Ano, Míro, prozatím sledujeme... To tam, takže teď jdeme na druhý poločas, který bude určitě taky zajímavý. Dobře. Samozřejmě by to chtělo udržet, ale bude to hodně složité. Protože pan Klose, ten dokáže během jedné vteřiny, během jediné vteřiny vlastně rozhodnout průběh celého zápasu. Ale my tady máme pana Sancheze. To není možný prostě. A nebudu mít rok samozřejmě ani, že? Ne. No jasně.
to je prostě, je to tak, no, co to mám dělat. Medl, dobře. Aspoň ten výskok je sice malej, ale tam lepšího obránce prostě nemám. No, ten to ten. Dokáže rozhodnout celý zápas tady ten přehodnocený Kloze. Schweinsteiger samozřejmě ten dokáže taky. Jo, celý tým dokáže rozhodnout zápas, ale my taky hrajeme 100%. My to tady nevypouštíme ani jeden souboj. Fuj. Ale to asi video nejde tak 18-17 minutové uvidíme. Jak to vyjde, pokud se bude hrát prodloužení, což doufám, že ne, tak to vyjde navíc, ale dobrý offside. Uvidíme. Je nějaká, blíží se 60. minuta, tak 55. Vypadá to zatím dobře, vyhráváme 2-1. Určitě příznivé skóre, no tak aby taky bylo. Ale tak co to? Teď hlavně, aby pan Koze vyhrál lavičku. Dobře zapata. Zapata se mi fakt líbí, ten je úplně dobrý. Není moc jako rychlej, ale tak všechno není jeho rychlosti, ale pan Thiago Silva jeho rychlosti, o síle, o všem. Dobře. Quadrado, pojď si Marcel, nepovodíme, protože... Pojď. Fantastická šance. Ty jo. Ještě šance. Střel bych řekl, že to je tak nějak vyrovnaný. Samozřejmě on má větší šanci úspěšnosti střelby, když tam má lepší hráče, ale my přece nic nebudeme, ne, absolut. My nebudeme nic dávat zadarmo, že jo? Přesně tak. Centřík na Klozeho, tyjo, poprvý Kloze dneska prohrál souboj, ale oni ho nějak mu vrátili tam na střed míč a musí být Marcelo, začíná sekat, co, proč se to seká? To jde úplně v pohodě první poločas a najednou druhý poločas přijde a hned se to začíná sekat, to je prostě nádherný, fakt já za to nemůžu, omlouvám se, ale jako je to tak, co já s tím mám teď jako dělat? Na tom nějak nepomůže. No jasně. No, dobře, musel hrát, aspoň drží. To potřebujeme nejvíce. Koze, ne! Uděláme střídání rychlý. Dáme tam deunavanej Sanchez. Hrál dobře, ale dáme tam Martinéze a Matiase Fernandéze tady. Tak. Rychle střídání, čerstvé síly útoku, hnací a jdeme na to. Zapata. Armero. Pan Cuadrado. Fernandez, nový muž na hřišti. Vyměnil se tam míč. A hned se tam Fernandez zapojuje. Pojď, Martinez! Co snad? Martinez! Doplač to tam, to není možný tohle už, ale... Pojď, Cuadrado to tam na bombí, nebo jako, ne na bombí, to mělo být na Martíneze, to je hlavičkář, nevím, na koho to jako bylo teda. A Gero sice není špatný hlavičkář, ale nemá takový výskok a celkově, tady nesmí být Kloze, fuj. Teď to bude fakt o maličkosti, poslední minuty. Robinho, ale tak to není dobrá přihrávka. Teď by to chtělo pojišťovací gól, já vím, že to bude strašně těžký, ale... Martinez, no to snad není možný. Ty má asi sílu 90, s tím mám než... Nekecám. No. Ronaldo, dobrý, není to roh, to je dobrý. Není to parketa pro Klozeho a naštěstí jsme to i vyhráli, dobře. Myslím, že bych to tady s Martinezem mohl i zkusit jako run, protože to je
plnej tu. Martinez zkusil, určitě nebyla marná. Teď by to chtělo dát gol. Zkusíme to s Matiasem Fernandezem tam kopnout. Martinez! Tyčka! To snad není možný. Nesmíte ho nechat. Dobrý. No to není dobrý, to není dobrý. Je to dobrý, je tam Armero. Ne! Dobře, Muslera. Je to tam hezky, nebo není to tam ještě. Nic nesmíme nakřiknout, 82. minuta. Vyšleme dole, kdo tam je, Robinho, to není rychlík, ale mohl by si nějakou, nemohl, protože má sílu asi 30, jedinej můj slabý článek v ofenzivě. Ne! To snad není možný. To je vtip, to je. Tak fakt, takže prodloužení tím pádem, to je neskutečný tohleto, já to nechápu prostě. Jak on, kdybych dal, že jo, ten. Co to je za přihrávky, víte co, vy neumíte ani přihrávat, tak co po mně chcete? Dí, to není možný. Pak tu už, ještě aby si teď dal góla, ne? A pojď, Cuadrado, pojď. Jak může být lepší? No, jasně. Můžu točit maximálně 25 minutová videa, takže pokud bude tohleto video delší, mi líto, nemůžu dotočit. No tak, Martinez, ty seš. Mě to tak naštvalo. Pojď. Pravý finálový zápas, prostě boj o každý metr čtvereční. Ale naštvali mě s tím tou dorážkou, já vím, že měl výstřel, jo, v součtu měl výstřel, ale takovejhle gol ve finále, no jde, musíte uznat, že prostě předává vůbec Janu, no jasně, Piqué, teď.